Ahoj, zmrzlíku. Zdá se, že se chce podívat na trojrozměrný film Barbie a kouzlo Pegasu. A co ty? Aby se ti dobře dívalo, stlum světla v místnosti, aby se omezil odraz na televizní obrazovce. Teď si nasaď 3D brýle a připrav si dálkový ovladač. Pokud obvykle nosíš brýle, můžeš si 3D brýle nasadit přes ně. Červené sklo musíš mít přes levé oko a modré sklo přes pravé oko. Pokud potřebuješ pomoc s nasazením brýlí, popros někoho z dospělých. Nezapomeň, že trojrozměrné budou jen některé scény ve filmu. Takže sleduj zmrzlíka, jak si na obrazovce nasazuje a sundává brýle. To bude pro tebe signál, abys udělala totéž. Pokud jsi připravená podívat se na trojrozměrný film, klepni na položku Přehrát film. Pokud se chceš podívat na své oblíbené scény v trojrozměrné verzi, zvol mé oblíbené scény. Pokud se chceš vrátit na hlavní nabídku v Oblačném království, klepni na ikonu Pegasa dole na obrazovce.